není nic akademického, nic, co třeba bude možná používat za 10 let, ale spíš ne, protože to je nějaká vědecká jako věc, kterou vlastně že reálnou životu neklíčuje. Pravý opak je pravdou, svoje učení je používaný v produktech, který každý z nás používá, každý ne, malé kapsule a mobilu používá je přes webový rozhraní. A velmi často o tom ani neví, protože jsou pak jakoby uvnitř a tak jakoby spjatý s tím, jak to samopravství platformuje, že člověk se ani nevybaví, že máme na cestový učení vnitře. Pojďme dál. Na pár příkladů. Jeden příklad, který žije do seznamu, takže ten byl úplně určitě povídat celý hodiny v seznam.cz, jeho kontextu. Ale člověk se občas představuje, že zvláště se optimalizátu systému, tak jakože v seznamu se někdy člověk ráno probudí a už to je tam nějaký váhy toho vypadávání, a to najednou fakt funguje jinak. Ale ono, zatím je nějaký algoritmus toho učení, nějaký lesy rozhodovací stromů, který vlastně ty parametry toho, jak já mám váha, klíčového slova, výbruku a tak dále, štoluje vlastně samo. Tím, že se to naučí na nějakou tréninkovou množinou dokumentů, které jsou ohodnocené lidsky. To znamená, jak ten takový subjektivní faktor lidský ohodnocení se pak promítá na generaci množina, tam už se to učí ty roboti. Velmi podobně to má Google AdWords a tam vlastně má tu úlohu ještě daleko jednodušší. Tam už to opadá ten subjektivní prvek, tady dokumenty a relevantní nějaké jiný, tam rozhodnou peníze. Prostě Google se tam snaží maximalizovat nějaký výnos za zobrazení té reklamní tisíce. A na těch ohromných datech, toho, jaký má inzeráty, jak to je vzniká, jak to inzeráty, jaký jsou tam texty těch inzerátech, to může být vlastně úlohu velmi dobře strojovat. Možná ale úplně nejznámější příklad strojového učení, který je tady s náma už na paměti, jsou nějaký spelky, spentel, který je v mailech. Tradičně používáme úplně nejjednodušší metodu naivní bias, což je jenom takový pravděpodobnostní zvážení na těch vlastnosti těch mailů a z toho odvození, jestli to patří do kategorie spentel nebo kategorie kolektivního maila. Stejně tak jednou před pár lety už zahodilo tu svou statickou stránku, protože zobrazuje všem uživatelům tu stejnou svůj homepage a začalo jí personalizovat. Na každém uživatelé, když je přihlášený nebo nepřihlášený na základě informací, které o něm něco v minulosti klikal, tak je má pohlížet, že se v části světa přichází. Mnou servíruje tu homepage velmi personalizovat. Samozřejmě dělá to proto, aby lidi víc klikali, aby se měli nic líbilo, aby i ty reklamy víc dělali. Ostatně se s námi s tím taky experimentovali, třeba poslední odkaz na novinky.cz, zkoušel personalizovat a první máš to bylo všechno tam jako v Čechách. Jdeme dále. Tohle je taky hodně známá věc, kterou jste jistě viděli, ať už nepovedete na Enneismu nebo na Netflixu, vlastně na jakýkoliv velký služby, která má nějaký sklad, ať už fyzických výrobků nebo nějakých virtuálních výrobků, jako jsou třeba filmy nebo hudba. Tak ona vám něco doporučuje. Zase zatím je nějaký algoritmus strojový učení, který na základě dat, který ho vlastní, a třeba podobností s jinýma uživatelema, který jsou který mají stejný vkus jako vy. Vám je schopný doporučovat, pokud ten vůbec neznáte, ale mohla by se vám líbit, protože máte podobný vkus jako jiný. Jednoduše je řečeno, aby to bylo to zkusné. A poslední slide na tohle téma je příkladný. Ten už jde jako mimo webové služby, ale já jsem přišla věci, co máme mobile, protože to je iOS, Siri, nebo Google, nebo Google Voice Search, nebo nějaký počítání, nějaké rozpoznávání jazyků, řeči. Tak je velmi obtížný úkol, na kterém se pracovalo poslední měsíce a teďka už je natolik dobře fungitelný, zvlášť taky v jazycích, jako je angličtina, že to funguje velmi dobře. A to je hodně úloha, která
přes jen několik soukromých problémů za sebe. Nejde jenom to rozpoznávání řeči, protože vám rozumí těm písmenkům a těm slovům, kterým říkáte, ale to i nějaký pochopení významu, že se ty syry tam, kde je nejbližší ty céry. A pak i převedení tohoto z toho významu tý věty do nějakého třeba vyhledávacího výprozu, který může být na všelijaký nakladání, prostě externí typu restaurace nebo interní, hledá ve svých kontaktech na lokálu, na tom svém modu. Takže vlastně několik takový důvod na sebou začíná se do toho vidět důvod řešených strojů učení. Další krásný příklad je rozpoznávání nějakých třeba číslic, tohle z toho konkrétně je Google Stadium, kde oni to používají na docela jako vědskou a období. Oni s tím zpřesňují mapy. To, že tady jako jezdí auta, ambulanci nebo třeba se znám panorama, tak ten Google ty data používá jenom na to, aby vám poskytlo tu službu, abyste se mohli podívat, jak to jako kde vypadá, ne nějaký konkrétní adres. Ale on zároveň i to automaticky čte všechny ty nápisy, které tam jsou, ať jsou to třeba značky na domech, a kontroluje si, jestli ty domy v tom mapovém odkladě má na tom místě, kde očekává. Kontroluje to. Případně třeba čte ty značky dopravní. Ve smyslu, tady je jednosměrka, zkontroluje si na té ulici, to skutečně jako jednosměrku má. I takhle navigační značky dokáže. Třetí příklad jsou nějaký self-driving auta, tohle je zrovna obrázek od Tesly, a to je taky věc, kde je prostě našlapaný technologie, a že to je velmi obtížná úloha, zároveň taková úloha, kde opravdu jde o životy. To self-driving auto prostě nesmí nikoho zabít, tak už je to konec nebo sežeči toho auta. Tesla za pár měsíců vydá už auto opravdu provozu, který si můžete koupit, který má aspoň na autopilota na dálnici. Bude v tom o něco dál, úplně si to nemůžete ještě koupit. A tady jsem očekával, že třeba do 3 do 5 let by tady mohly být další generace, takový self-driving cloud. Vlastně tyhle ty příklady už jsou, tady už vrůstíme do deep learningu, tady už je to rozpoznávání řeči nebo rozpoznávání obrazu. Tak tohle už se tady ještě řeší nějakýma algoritmama, který se vám vytíčka tu vidí plénik. Jdeme dál. Když jsem ho zastavil, nebo možná jenom jednou větou, co děláme třeba NFM, IKIDY, umíme třeba si přečíst webové stránky a dál z nich extrahovat informaci na ty strukturované databáze, přečíst si třeba recenze jednoho Google a zjistit si, jaký má tam se salary, kolik stojí, jaký jeho výrobce a tak dále. Další. A tak jedna hezká hračka, kterou jsme dělali nedávno, dokážeme si číst obrázky, které jsou na sociálních sítích. Když něco vidíte, tak my si to můžeme stáhnout a poznávat v tom značky. Třeba nějaký konkrétní firmě, kde jsme mohli dát seznam všech obrázků ze sociálních sítí, kde se to jejich volu objevilo. Teďka pár slajdů přeskáčeme, protože základní princip strojového učení určitě znáte, musíte mít nějaké data, to je dál, vytrénujete si nějaký model, to je dál, a ten model pak používám. Ten model je tak kraličkou prostředně, může mít hledat, co se teďka deep learning, co to vlastně znamená? Já se vrátíme teďka do 70. let, když to vyjezdilo do historie. Ještě dál, Papa Amerika, co je údajně, tak vypadá tady v Čechách, myslím, nás naladil, ale co je teďka nejdůležitější, je tenhle ten slav, protože v půlce 70. let byl vymyšlený algoritmus zpětní propagace. Já ono myslíte, byl je zdávný už předtím, ale tenhle ten algoritmus propagation je učinil použitelný. Velký model, jak je známe teď. Základní konce vezmu jenom nad tím světem. Do neuronové sítě ze zhora nacházíte nějaký data, vlastně čísla, cokoliv, co vlastně máte za data, se přejedete na čísla. A na výstupní vrstvě to, co se chcete naučit.
například, pokud se chcete naučit rozpoznat obrázky, tak tady máme prostě, je to pes, je to kočka, je to auto, nějaká odpověď, nějaká třeba kategorie, který chcete ten obrázek zařadit. A mezi tím je nějaká skrytá vrstva, která měla velmi jednoduchou matematiku, která posčítá vlastně vážený součet těch informací z té vrstvy nad tím a pošla to dál. A co na tom zajímavé je právě to doučení. Že tím, jak máme nějaký trénovací data, tak můžeme ty váhy, ty jednotlivé čáry v tomto sítí, na tom sítě naučit tak, aby do zadaných vstupů vyházely ty vstupy potřebné. Jakmile ta neuronace naučená, tam začne vázet ty data, které chceme, jaký mají, tak teď nevíme, jaká ta kategorie je, ale máme to dobré. Každopádně tenhle algoritmus těch zpětných propagace, on zase tak úplně nefungoval, jak jsme se začali přidávat ty vrstvy. Tady na tom obrázku to ještě funguje krásně, tam jedna zpětná vrstva. Přidáme druhou si tam vrstvu a ještě to nebude fungovat. Se třeba už v základní podobě, která byla vzdělištěná těch 70 letech, vlastně fungovat bude. Ty důvody jsou složitý, ale v podstatě jde o to, že ta informace ze stola se nepropaguje až tam na hru. Čili jaký šum je po cestě, tu informaci vlastně nesnažují a prostě to pak nemá smysl přidávat po třetí čtvrtou a po šestou sedmou vrstvu, prostě, který se aktivují na pár další. Ale od těch 70. let se událo spousta věcí. Tady ještě příklad toho, co ta neuronace může řešit. Házíme do ní obrázky, chceme od ní, aby nám odpověděla jednou z kategorií, které jsou na levou. Jestli je to auto, nebo jestli je to auto. Pojďme dál. Deep learning není algoritmus. Ono to není jakoby pevně daný význam, že byste si jakoby stáhli tu knihovnu na ten deep learning a knihovnu použili. Je to poměrně široká množina postupů, který se dá použít obvykle na neuronové sítě, ale teoreticky se dá použít i na hledasití jiné věci. Já vám zkusím říct tři věci, které považuji za důležité, aby jsme mohli nějaký algoritmus pojmenovat deep learning a proč je to důležité a proč to funguje tak dobře. Pojďme dál. První je samozřejmě ta hloubka, jako slyšíte to v tom fazu, jako prostě ta neuronová síť by měla být hluboká. Tady je zrovna příklad nějaký velmi hluboký neuronový síť, kde asi 6 vstupných vrstev na levo do podstavné obrázky na pravo vypadá třeba nějaká. Ale ono to nestačí, že je to hlubok. Jednak je potřeba mít neskutečně velký výpočet klidníků, který se, to znáte, můj zákon, co je svůj násobné předky 8000 tady, ten výkon, a to znamená, že teďka máme milion, tak 7 milion, tak třeba větší výkon než před těma 40 lety. Takže to významně pomohlo. I teďka, kdybychom i tu nejhlubější síť z těch 70 let trénovali na obrovský datách, trénovali dlouho těma nejlepšíma procesorama, tam by to nějak fungovalo. Ale to je takový to řešení slov a není to úplně nejlepší. Řeknu pár postupů, který pomáhá daleko víc než ta hrubá síla. Ta hrubá síla je dobrá, ale není to stříbrná bouka, která řeší všechno. Jdeme dál. Jeden z průlomů, který považuji za hodně důležité, je to, že můžeme používat i neoznačený data. Co tím myslím? Můžeme použít i třeba obrázky, u kterých nevíme, co je to za kategorie, jestli je to ten pes nebo ta kočka. A to je strašně super, protože dat je strašně moc. Obrázky jsou prostě miliardy na internetu, řeči nahrané v různých videích, jsou taky tisícovky, miliony hodin. Data na našem webu se vám prostě vršejí vlogu každý den a prostě pořád jako přibývají na každém naštěvovaném projektu data nový. Většina těch dát, a
ale není označen. Když někdo nahraje své video na YouTube, tak nikde není textová transkripce toho, co tam člověk na tom videu řekl. A právě jeden z důležitých úlohů je v tom, že dokážeme i tyhle ty data, které nejsou označkovaní, nějak smysluplně využít k tomu, aby ten algoritmus fungoval líp. A jeden ze způsobů, který tady představím, je autoencoder. Na ten obrázek vypadá strašně podobně, jako to, který jste viděli před pár slidem. Ale tato barva udělá je stejná jako ta barva na hře, což není úplně náhodou. A taky je tam stejný počet neuronových stupňů, respektive stupňů. To taky není náhodou. Takže důležitá věc o ten autoencoder. Protože já do něj já ho trénuji tak, aby on mi vyplivl zpátky ty data, které do něj dávám. Za nějaký výstupní vrstvě, já chci mít úplně to samé, co na výstupní vrstvě. Myslím, že jako, no, to zní dost nesmyslné, to bych takovou jako dlouho sdělal, ty data se budu prostě skopírovat kontrol C, kontrol V, ten musím si kvůli tomu budovat zajímavou síť, která mi to kýve z toho vstupu na ten výstup. A co je tam důležitý, je právě ta vrstva prostřed. No a tady jsem nakreslil jenom dva ty neurony uprostřed, který se musí nějak snažit, aby ten vstup čtyřneuronový nějak reprezentoval. A to je ten hlavní trik, že ta prostřední vrstva je nějakým způsobem omezená. To znamená, ta neuronová síce musí naučit informace, jak komprimovat, vyzvednout se z nich to nejdůležitější, aby byla schopná ten výstup, co nejčastně zajímavé. K tomu se ještě párkrát vrátíme. Teďka pojďte dál. To už je příklad, co to dělá nad nějakýma reálnýma datama. A to jsou data, kde vidíte, že tady dole se to naučilo nějaké vlastnosti obrazu. Naučilo se to čáry v různých směrech. Naučilo si to černou barvu, kde si to naučil vždyhovat. A vlastně o nic moc víc. Prostě jenom tyhle ty nejzákladnější informace, které se tam obraze nenačástí. A ty druhé vrstvy, už to tyhle ty základní informace, potom tady jsme to tím ještě představte, jenom vrstvu, kde jsou ty pixely. To jsou prostě pixely toho obrázku, který jste se to naučí jednotlivé věci. A potom skládání těch informací z té vrstvy 1 se to naučí další vrstvy. A vidíte, že ona už je docela zajímavá. Tam člověk vidí nějaký vůči, nějaký nosy a takový prostě prostě tamhle vidím. Že to našlo vlastně něco smysluplné. A samozřejmě se díváme ještě vokus vejš, jsou vidět obliče. Není náhodou, že se to naučilo obliče, ale očividně nebo někdo spal vstupů, obrázky, různý obliče. A co já tomu tom zajímavé, ta si vlastně nevěděla, co se má učit. Ona se to učila jenom replikovat ten vstup, který dostala, snažila se reprezentovat nějakým způsobem, který tu informaci to nejvíc zachová. A naučila se, že to čáry jsou dobrý a že ty čáry se najednou stavu. Jednodušně, tady jsou ještě nás takovou investi, nějaký nějakou kartu, ale to stačí. Tak, tady si dovolím, že to není malý internet, co? Tak, když jsem tady byl před dvěma týdama, ale jak se to vyšlo, jako by zde je potřeba ruku. No, tak třeba třetina, čtvrtina. Četl jsem dokonce někdo ještě, jak jsem na to reagoval, jak na to popisem, jak byl za tou věc udělat trošku jinak. Podobné koči. Protezvali jsme ostatní velmi stručně. Josef se snažil najít podobný dokument, například tweety na Twitteru nebo na Facebooku a snažil se ty podobný nějak identifikovat a to zgrupovat. Jdeme dál. Ten exaktní přístup byl ten přístup jedna. Že se vzal nějaký ten řetězec z toho tweetu, rozdělal si to na písmenka, odsek a diakritu a tak dále. A potom z těch písmenek nějakým způsobem udělal hash, který
nějakou hromadu těch lidí, která reprezentuje to, co v té konkrétní scéně písmen se nachází, vlastně jako statisticky rozložení těch písmen v té tabuli. Já jsem na to reagoval v tom článku, a to je jako blbost, jak kašlou na písmenka, mě zajímá význam těch slov. A za to, že existují jako krásný mechanismy, jak ten význam těch slov převízne nějakou sadu čísel, to word to vek, kdo neznáte, podívejte se na to, je to strašně krásný jakoby přístup. A říkal jsem, pojďme si ty dokumenty, ty výty hledat podle toho, jestli jsou v nich významově podobné slova. A pak jsem jakoby ukázal nějaké třeba dva různý postupy, jak to mít obdobně výkonu podle toho šlání na závěr písmen. A proč to jakoby skvěl této přednášky o e-learningu, je proto, že jsem mezi tím minulý týden vlastně náhodou přešel na nějaký research paper, který ten samý problém řešil a řešil právě přístupem e-learningu. Jako jsem vám ukazoval ten outline blog, který se ty vstupy snažil nějak podtlačit přes nějaký ústní hrdlo a znova je vrátit na vstup. A tohle je úplně ta samá věc. V tomhle případě, tam autorem je to poměrně stará věc, 2006, pana Hintna, což je asi nejvýznamnější věc představitel toho deep learning movement, ale prostě školy postupně. Tak, on si vzal nějaký slova z toho dokumentu, vzal si třeba 2000 nejvýznamnější slov dneska jako 14 let školu. Vlastně později z biznesa se vzal ne 2000, ale třeba 20 000. Prostě vzal si vlastně nějakou reprezentaci toho dokumentu. Kdyby se neurol, tak to byl počet toho daného slova v tom dokumentu. Kolikrát tam bylo napsaný na pracovní točka, kolikrát tam bylo napsaný Microsoft, kolikrát tam bylo napsaný Mac. Většina samozřejmě je nulová, ale určitě se tam nějaká nenulová, to tam počet těch výskytů toho daného slova. A teďka stejně jako jsem vám ukázal ten open code, tak s tím open code jdem se. Typicky dělá to, že on se vrstí, že nejdřív z toho mýho obrázku, kde jste měl 4 neurony a předával se to na 2, tak typicky je to vrátno. Z 1000 neuronů na 500, ještě jednou děláte to též, ještě jakoby větší uši hrdlo, kde je zase ta polovina 250, ještě polovina 125, ještě polovina 60. Prostě takhle jakoby zužujete to ústní hrdlo a pak ono se rozšiřuje. Takže přesně to, co vidíme tady na tom obrázku. A 32 napovídá tomu, že to jsou nějaký byty. Oni to udělali chytře tak, že tuto tu prostřední vrstvu donutili, aby tam byly pouze 0 a 1. Protože oni měli minus 1 a 1, vlastně to je to tež. Se tu prostřední vrstvu donutili, aby byla vyjádřitelná nějakým 32 bitovým číslem. A to je vlastně celý. A tak krásně to je v tom, že takhle velmi složitou věc, nějaký dokument, protlačili a předali na nějaké 32-bitové číslo. A to tak, aby z toho 32-bitového čísla bylo s co největší přesností moc odvodit ten původní dokument. A zajímavé je na tom, že ta neurona si prostě jako nevěděla, co dělá, ale nevěděla, že to bude použít na nějakou provoz dokumentu. Ona ani nevěděla, jaké jsou tam ty slova na toho supora, ani nevěděla, jaké jsou slova. Ona nevěděla nic, nevěděla, že písmenka prostě nevěděla, v jakém to jazyce, nevěděla nic. Jediný zadání měla tu informaci, kterou tam vidíš, reprodukuji, natlačí do 32 bitů. A to je všechno. A prostě snaž se na to nic. A návali tam do toho třeba pár milionů dokumentů, když se učila, snažila a skutečně ten výsledek, ten 32-bitový hash, bylo velmi dobrý na to, že popisoval ten dokument. A aby se byl něj třeba vyhledala to podobný tweety, nebo dělat kategorizaci těch nějakých slov. Tak, pojďme dál. Tam už
skoro končím. To asi nebudu popisovat, to bylo úplně detailně, zpětně popíšu vám jenom tu příští věc na dalším slajdu. A jenom rychle tady. To, že máte tu síť hlubokou a to, že dokážete využít i neoznačený data, je super. A pak už jsou jen nějaký dílčí triky, které jsou v praxi důležitý, opravdu zlepšují to, jak se ta neuronová síť je schopná něco naučit. Ale kdybyste neznali, tak ono by to taky nefungovalo. Jenom s nějakým tím, jako dvěma věci. Ne, pojďme teda na ten další slide. Já jsem tam první věc, tam můžeme slide vysvětlit. My jsme ten protokol. Se neuronová síť takovou, jakou jsme dneska viděli. A dělá se navíc akorát to, že náhodně některé neurony, tak jak učíte tu síť, prostě dáte tam mluvu. Dáte tam, nedáte tam vstupní data, který tam je jiné, ale dáte tam mluvu, nebo prostě půl jedna automatiku, ta síť. A tak je všechno stejný, prostě jenom to vlastně jednoduché, jak se dělat. A on strašně pomáhá v tom, že ta celá síť je potom robustnější. Že ona, když se nemůže spolehnout na to, že nějakým konkrétním neuronu přijde ta správná informace, tak se snaží si tu informaci třeba dohodit ještě jinýma cestama, ještě třeba z jiných těch postupů. A tím pádem v praxi funguje daleko líp, že jakoby se nespolehá jenom na třeba jednoduché řešení, ale najde se i třeba nějaké podobné věci, které jim pomáhá. Třeba trénuje se jako normálně, ale náhodně se polovina neuronů prostě vyvolí. Ten dropkonek je úplně to tež, akorát se mluvujou. Sinapsy, synapse, ty čáry mezi těmi neuronama a denopsinky, to salaviše, ten adrenokonek. Že vy mu zase vynulujete polovinu těch vstupů. Ale přesto od něj chcete, aby vám zreplikoval celý ten nepoškozený vstup. Což je vlastně to jako mnohem náročnější úloha, než když jsme to dělali z toho. Že vy mu nedáte ty informace a stejně po něm chcete, aby vám vrátil tu správnou nepoškozenou věc, kterou očekáváte. Pojďme dál, teďka už jenom ukážu na těch pár příkladech, jak se to používá a jak to vidí. Zrovna kategorizace obrázků, to, co třeba je důležité pro vyhledávání obrázků, na tohle se velmi těžká úloha, je nějakých 22 000 kategorií obrázků a ten stroj se pokouší z nich uhodnout, co na nich je vyfocený. Ještě před pár lety ta přesunutá byla dost nízká, 9,5%, a teďka během posledních několik let, nejenom tady lidi ze Stanfordu, ale několik různých nezávislých týmů právě použil deep learning a to vlastně ten problém, který se taky schválil, prostě taká bolší. A já zdůrazuju, že to vlastně je strašně těžká úloha. Já myslím, že jako my jako lidi bychom měli velký problém té přesnosti třeba. Sám, protože právě ten počet těch kategorií je strašně velký. To je znovu takový příklad, že to rozpoznat je jiný druhý moment. Podobná věc se udávala i u řeči. Rozpoznání řeči je velmi starý problém, je opravdu arbíjem a podobný fenomen, posledních 30 let. A strašně dlouho to zlepšení bylo jenom takový malý, že když prostě někdo to zlepšil o 0,3% a prostě o tom napsal jako research paper a prostě všichni ho to pochválili a tak to prostě vynález roku. A teďka zase se stalo, že v těch posledních x letech se zahodilo do velkou míru, protože se použil předtím nějaký třeba proxiánský modely a nahradil se to deep learningem, který se snažil si odvodit ty vlastnosti, ty řeči sám. A funguje to nádherně dobře. To se tam vidět, že by třeba poloviční chybou zpočet. Jak tohle z toho vlastně už v praxi používá rozhodně Google, používá to Microsoft a Apple Siri koncem srpna dal slyšet, že i on už přijde z toho starého řešení na iOS.
Nebo hodně doporučujete ten EGLO, což je opravdu mezinárodní komunita, kde bych
vypsané vždycky 10-15 najednou. Někteří z nich mají nějaký třeba finanční ohodnocení pro ty nejlepší řešitele. A je to i fajn, že je tam nějaká komunita těch lidí, kteří o tom diskutují, jak to udělat. Takže z toho můžeme dát reálně, ale to se tam má docela zkusit naprogramovat. Samě to vidět, jak to myslíte, jak to funguje, to porovnání to zkutovat, který řešitele. Vlastně projekty, takže vám palce, když se dálky pustíte, pokud chcete pomoct, tak nějaké celé třeba startup nějaké pro vás. Na některých univerzitách se dělali zajímavé věci, i když mám pocit, že to není prostě tak rámkové, jak by mohlo být, že už to velmi často zapříjí prostě tak, který třeba 10 lety fajn, takže jsou. A samozřejmě tady často firma. Je těch firm, které se strojí, už jim pracují jako velmi málo, ale určitě zjistíme naše města. Si to už je tam jenom závěr. Můžete mi napsat, můžete mi podlovat na Twitteru, můžete mi se pracovat, pokud jste vývář. A děkuji za pozornost. Jsem tady doložil. Se vynuluje jiná část těch dát. To znamená, ten algoritmus se jako postupně pozná celý ty data, jako na nezašení. Ale v každém tom jednotlivém dělu má třeba polovinu těch dat zpětek. A pak se tam vrátí a znovu vymažení centru. A občas to přirovnává k tomu, jako že by měl, existují nějaké rozhodovací stromy, které pracují s tím, že zná jenom část těch dát. Na to dropout se přerovná k tomu, že člověk má nekonečné množství rozhodovacích stromů. Cítím, jak je to v každém tý epoše, a těch epoch, který má typicky stovky nebo tisíce, trošku jiný. A pro každý ty data maličko jiný. Tak vlastně odpovídá tomu, jak by člověk měl nekonečné množství rozhodovacích. Když byl ten konkrétní projekt, který kategorizoval ty články na základě té velký množiny slov, který převádí to čistě zlobitové číslo. Jestli na to nevíte, já si můžu představit, že pokud dvě čísla byly stejné, že byly stejný, výsledný, že ty dokumenty byly hodně podobný, ale jak to bylo s mírně odlišnýma hešlema? Byly si nějak podobný, nebo byla nějaká lokalita, jakoby lokalita to bylo? To je právě jakoby vtěž tohohle z toho algoritmu, že podobné věci budou mít podobný heš. To ostatně i vyplývá z toho, jak se s tím na toho pracovalo. Že ten bit v tom dokumentu asi něco vyjadřuje. To člověka bude strašně těžký interpretovat, co to vyjadřuje, ale bude to třeba víc to, že ten dokument je o cestování nebo naopak není. Prostě bude tam nějaká informace k tomu obsažená. A když je to dáno podobné věci, tak by měly vycházet stejný nebo třeba jeden bit odlišný ty ještě. Já se znám, že mám velkou praxi v tomhle oblasti, mám vlastně řadu projektů. Nikdy vás nelákalo z této znalosti a vědomosti uplatnit na muze? Zkusit ukorovat? Je to zároveň, je to vlastně jeden z projektů, který jsem tam měl tady, jenom jako výpočku, je ještě říká další vynažení projekty. Jeden z nich je Vodicu. Každopádně, já se s tím ne, myslím, že jsme začali někdy v minulém říjnu. A zdá se mi, že to dělají asi všichni. ta informace tam už je natolik vytěžená, že se už tam nedá nic moc nakonec. A jak říkáte si, jako se už tam moze teďka okude tisíc algoritmů. My i teď si fungoval nebo hodně, jako všichni známe, ty samé postupy na to, aby si těla se nějaká rozhodovací stanu. A jak tam prostě někdo o tisíce lidí tam dělá tisíc algoritmů, každý se to snaží, tak ta informační převaha toho, co ten algoritmus může udělat, vlastně vymizí. No, to znamená, teďka ten pohyb
ceny na burze, jako je odhadované, že se 70 až 80% vytvořené algoritmickým obchodováním. Pro různý modelu algoritmické obchodování je jenom to, co se většinou jakoby popularizuje, že to high frequency trading, jako by snažíme nebytky a algoritmy. Jenom jakoby část toho algoritmického obchodování. Pak jsou tam i algoritmy, které bylo velmi pomalu, jako na denní bázi, na měsíční bázi. Prostě nejnačí se algoritmické rychlí. A myslím si, že ty stavby, které vyběhají po ty burze, strašně moc, nikde o tom moc nemluví, protože by to bylo potom hodně, by to vlastně nezačali používat. A jsem dost skeptický o tom, že se tam dá něco najít. My třeba dokážeme předpovědět to, co akce udělá na následujících pět minut, z přesnosti asi 54%. Což je jako docela dobrý, akorát je to přesně na té hranici, že ale to přesně sežere ten poplatek. A to není náhoda. To se znamená, že všichni, kteří dělali podobnou věc, tak to prostě pouštějí, dokud jim to vyjde. Jakmile to prostě nevíde, jakmile to prostě tisíce centů pod tím poplatkem, to už to můžeme pouštět. To je ty, to jsou nejlepší, ale to musím dovolit no, trošku víc to hrát. Ale to je jako velmi těžký a nebo jen za záhodu dělat to konečně. Už ten otázka na vás. Na burze spousta lidí, nebo je tady spousta obchodníků, který obchodují jako lidi, že nepoužívají žádné nástroje. Je to to, že se uživí, je to daný tím, že tam chybí ještě nějaká informace, nebo je to všechno, to je? Ty lidi, kteří se živí, jsou to většinou třeba ti finanční poradci, tady bankéři, a ty se většinou živí, už dostávají provize, že dostanou tu půl procenta, tu jedna a půl procenta z těch transakce. A nejsou živěni tím, že ta transakce byla úspěšná. A oni vám můžou poradit cokoliv a velmi to dělá, že lidi prostě po trhu a lidem, kteří mají peníze, radí všelicost. Vlastně nemají zodpovědnost na to, co poradili, protože oni prostě vždycky po své třeba 1% získají. A proto se uživí. A to není známka toho, že to jde, že ty jejich rady jsou na následování hodné. Já bych se chtěl zeptat, četl jsem, že jde použít deep learning na to, když hledám nějaký featurey nový. Předpokládám, že se to dělá možná podobně, jako když mám ty dokumenty jako s těma dokumentama. A co když už jako nějaký model mám a chtěl bych ho vylepšit tím, že hledám nějakou další feature, dává třeba smysl to fitovat na rezidua, nebo jak se to dělá? Prostřední vrstva jsou ve skutečnosti feature. Tím, že se to snaží ty velký data vyjádřit pomocí menšího množství čísle, tak to jsou ty feature, které něco dělají. A to, že jsou ty feature užitečné, je dáno tím, že se s nimi dá reprodukovat zpátky ten vstup. A můžu potom na základě jedním tu druhou vrstvu a říct, že některé vrstvy tam budou získat nízké váhy, tak to můžeme vyhodit. Ano, asi máme případy, že má feature strašně veľa a celkově na začátku, to bychom se nezačítali. Jak se ta informace snaží ty prostřední vrstvy nebo informace víte identifikovat, příklad, že tam má výběh neuronů, se musí snažit využít nějaký pravidelnosti v těch vstupních datech. Třeba pokud by v těch vstupních datech byly dva ty vstupní neurony úplně stejný nebo velmi více korelovaný, tak je to super, protože může vyjádřit ty potřebné vrstvy pomocí jednoho neuronu. Takže takhle ty informace, které jsou nezajímavé v tom smyslu, že jsou vyjádřitelné za pomocí jiných informací, tak se tam ztratí. Ale nestratí se úplně, protože ta neuronová síť je schopná je dekonstruovat pomocí. Zodpovídám to nějakou tu otázku? Že jak se pozvěr na ty svět, tak vím. Špatná vlastnost neuronových je taková, že z nich téměř nikdy nevykoukáte, co to ve skutečnosti dělá. Ale se samozřejmě můžete dívat do věstí síti na ty váhy a koumat, proč
jako tenhle ten vstup, to je to velký čísel, ale přesně to jako nízký, ty vnitřní reprezentace. Ale je to strašně těžký to lidský interpret. Ještě docela to jako ty obrázky, protože tam jako, jsou techniky, kde se můžete podívat na nějaký konkrétní neuron a najít si ten vstup, který je ho nejvíc si třeba vlastně viděli no, trochu zpátky Google Cat, jo, prostě nějaký jakoby obrázek, kde tam je přes neuronový sítě Google nějak obrovskou neuronovou sítě přes miliardama neuronů a ona našla síť, našla kočku. Jo, prostě byl tam jeden neuron, který jakoby vyjadřal kočku. A to jako proběhlo tomu ten obrázek kočky a neuron. Samozřejmě on nejde o tu kočku, ale jde o to, že další ten vertel těch neuronů se reprezentovala na jiný věci. Jiná reprezentovala lidský obličej, jiná reprezentovala třeba krajinu, jiná obor. Ale to, přesně to vzniklo tady tím postupem toho využití těch neoznačených dat. Že my fakt do toho narvali obrázky tuším z YouTube a nechali tu neuronovou síť trénovat a vydat se co nejde. A pak to člověk může podívat na nějaký konkrétní neuron, vizualizovat si ten vstup, který je nejvíc a říct si, to je kočka. Ale u některých dat to nejde. Ty data byly třeba o hudbě a o preferencích lidí, tak často je to prostě neinterpretovatelné, nebo to vyžaduje poměrně jako expertní činnost v tom smyslu. Dá na ty data nejde. Dá se třeba na seznamy písniče, které si ty nejvíce seznamy písniče, které si ty negativně a řekne si, tenhle ten neuron asi vyjadřuje účinnost zlovitost. Prostě často ne, ale většinou to může. A je to strašně pracovní, protože ty technologické věci jsou tisíce až miliony a ta schopnost lidská jedna byla zasvětlně neznamená. Ještě si můžeš dodat něco k výloze Feature Extraction, tak kromě toho unsupervised přístupu se taky dobře používáme s tím, že mám dobrou zkušenost. Použít supervised přístup, takže třeba nějaký klasifikátor a ta poslední vrstva, co tam je za odřízne, použije se ta poslední vrstva jako ten vector feature. Ty se potom třeba můžou s tím autoencoderem ještě zhutnout dohromady do menšího prostoru a tady to funguje velmi dobře a na porovnění si třeba pracuje i v portuleku. Je to teda trošku něco jiného, ale ten myšlenka je podobný. Je to nějaká supervised úloha, a můžeme si vlastně něco vnitřit prostřednu, v konce, aby se použijeme do klíčovu. Tak já super poznávám, protože tyhle dva světy, to supervised, to znamená to, kde se ten označkovaný jednak a unsupervised, kde máte neoznačkovaný jednak, ono se to prolíná. Typicky se třeba to učí nejdřív na neoznačkovaný jednak a pak se to ještě vyplní na těch označkovaných jednak, kterých je mluví. A na základě toho, kde to předtím použil ty neoznačkovaný jednak, kterých to hodně moc, tak to je přesně, nebo jak říkají, že se teda použijí vlastně opačně, se použije klasická supervidovaná metoda a vlastně použije se tím stylem, jaký jsem nám tady ukazoval na tím nesupervidovaným. Ještě další podívání příklady, kde používáme. Nepoužíváme my, nebo nepoužíváme pořádku ještě větičku o tom rozpoznávání těch rok z obrázku SENS, protože to je zase něčím jiný, než to, o čem jsem povídal tady. Nejvíc taková jako instrumentová úloha jako vlastně suprotechnické řešení. Jakoby já jsem povídal, že ten důležitý si najde ty klíčovy sám. To rozpoznávání těch rok, někdy člověk tam používáme algoritmy, který vrátíme pak lidi a něco znamená. Vždycky se to dělá tak, že na tom obrázku se najdou nějaký význačný body. Třeba se najdou rohy květů. Ale vždycky rohy a hrany jsou důležitý. Takhle je vždycky obrázku zvláštní. A potom, když máte takhle na obrázku, nějaký výklad třeba pětící význačných bodů, tak se to porovnáme s pravou, kde je těch význačných bodů odpovídá tý geometrie toho loga, který tam odpovědá.
napadá, jestli víte o nějaké univerzitní learningu na machine learningu udělat diplom. Určitý machine learningu udělat diplom. Hodně se používá. Hodně se používá třeba na detekci, třeba když je mamograf, tak dobře, zkušený lékař tam prostě vidí třeba nějaké ty rakovinní kousky. Ale neskušený to třeba nevidí, že je cvičený fond a vyrostou algoritmy, který to hledají. Tak je to zase naučení, zprve učení na si milionama různých mamografů, které jsou označkovaný, tak expertem najde se to tam ty typický tvary a znaky, podle kterých to pozná a pak už je schopen ten algoritmus na tom takovou dálku prostě vyznačit. Ale tam je tady něco divného, jako úplně spekuluju to. To se dělá i na úrovni buněk, které jsou třeba krevní snímky krve, nebo spermí, nebo prostě různých jakoby tělních tekutin. A zase to tam nějak identifikuje strojově, jestli tam prostě ty lidé říkají nějaká takový věci. Prostě dá se tohle z toho obrazu vyčíst docela zajímavé věci do zdraví člověka. Děkuji za skvělý dotazy a pozornost.